Pane Van Houtne, jsem slušný člověk, ale jako spisovatel nestojím za nic. Vy jako člověk nestojíte za nic, ale jste slušný spisovatel. Asi by z nás byl dobrý tým. Nežádám vás o žádnou milost, ale jestli máte čas a z toho, co jsem viděl, ho máte spoustu, prosím vás, upravte to. Je to smutečný řeč pro hejzla. Požádala mě, abych ji napsal a já se snažil, ale přece jen by to chtělo větší švih. Víte, jde o to, že oba nechceme upadnout v zapomnění. Ale Hazel je jiná. Hazel zná pravdu. Nechtěla mít milion obdivovatelů, stačil jí jeden. A měla ho. Možná nebyla milovaná všeobecně, ale byla milovaná hluboce. A není to víc, než dostane většina z nás. Když byla Hazel nemocná, věděl jsem, že umírá. Ale nechtěl jsem to říct nahlas. Ležela na jipce a já se tam proplížil a seděl u ní 10 minut, než mě nachytali. Měla zavřené oči, byla bledá, ale její ruce byly pořád její ruce. Teplé, nechty měla nalakované a já jí držel. Pokoušel jsem si představit svět bez nás a jak bude prázdný a bez ceny. Je tak nádherná. Nikdy vás neunaví dívat se na ní. Nelámete si hlavu, jestli je chytřejší než vy, protože víte, že je. Je zábavná a přitom nikdy není zlá. Miluju ji. Bože, jak já ji miluju. Mám takové štěstí, že ji miluju. Člověk si nemůže vybírat, jestli ho svět zraní nebo ne, ale může aspoň mluvit do toho, kdo ho zraní. A já jsem se svou volbou spokojený. A doufám, že ona se svou. Dobře, Hazel Grace? Dobře.